si ji bíš kupaný pitlík. Já se taky grilluju. Já furt nemůžu, ale z těch očí, ty vole. Abys viděl, že je mrtvá, taky dali příčky. Co myslíš, že to je? Myslíš, že to je nějaká makrela? Ne, to je kapr himalajský. Je takhle. Jo, dík. Dobre, čo mi řekl, to bylo, že ty debil je. Váčo, ale... Aha, mě ještě náboje. Já nemám náboje. Nevadí, že mu ho bazuku po hlavě. Ale za. Chuj, tady za celý tady hovna. To zvolo šťavnatě. Velice šťavnatě. Dobrý pane, vaše hlava vypadá. Dobré. To je hustý ty vole, dvoumetrovej ty vole, kouří malýho ve stoje. No. Teď ty a nemusíš se ani klekat. Fuj ty vole, cucek vole. Sorry, točená. Ty píče, musíme zpátky, jo. Počkej, co tady máš za úkoly? Best minion. Nevím, já si chci zpátky koupit zbraň. Ale si promluvit s Ellie. To je taková nádherná paní. To se ti určitě bude líbit. To bude nějaká zruda, vole. Je vysoká jako já, hubená. Něco podobně jako teď, když jsme potkali. Píčo, to dostřelí daleko. Píčo, jak nebo si to napíte? A už jsem tady. Ale mi to asi odpojilo. Koukám. Ne, jak to? Nevím. Ale máš u internetu vykřičník, já jsem na tebe asi nepřipojil. Zkusím to. Ale dobrý, už to naskočilo. Co si včera bral jeden moment? Krničku? Já se připojuju, jo? Tak doufám, že jsem v blízkosti. Uvidíme. To jdeš? Jo. Jde. Tak jdem na tou kulturistku. Jo, tady to cítá úplně všude, ty vole. Ty pičo. Ale ne, ty máš aspoň krdy, tady ta ženská nemá ani krk, ty vole. Máš krk. Ty vole. Ta ženská neměla krk, ty vole. To je krasavice, co? Ta se hodí k tvý postavě. Ty jsi kokot. Tak čím, jak je malinka.
Ty píčo, ta má pracku, ty vole. Hele, tady u té bys mohl uplácat kozu i na kotníku, ty vole. Na kotníku těžko, ale ta má malinký kotník a malou nohu, ty vole, ču na tu prdel. Ta má prdel pro klatě nízko. Čum, ty špeky tady na hrace, no. Ty, ty kozy musí být takhle pevným pásem, ty vole. Cože? Tu střelíš do koze, ono se to odrazí, ty vole. No, ale to asi těžko nemůžeš být tý. Myslíš, že má diet nikolu? Čum. Dělej, pohni sebou. Ty píčo. Musíš sem skočit. Co? Já musí skočit. Kudy, máme zachránit jeho přítele Rolanda a infiltrovat Blačatovou pevnost. A kam mám skočit? Tady se. A tady? A jak jsem kam mám jako skočit? Ale... Ne. Těsně vedle. Tak došli by hapoje, kurva. Jo, tuhle jsem dostal za ten čajový dýchánek, tuhle pistolku. Aha, vypadá jako čajový dýchánek. Píčo. Střílí prdy, jo. To si dám, podívej se na mý břicho. Beer or dead. Tam po tobě potom dal. Ty vole, on má na tý... Ta čepice vypadá jak píča. Ale vy jste si na hlavu nasadil klitoris. Neču. Vole, jak ostře kouká, vole, hlavně, že má na hlavě píču. Jack doesn't stand a chance. We will succeed. It's an honor. Constant vigilance. The resistance has needed somebody like you for a while now. Ty jsi sanctuary, ne? Pičí dvojčata, ty vole.